ČES Arena, hlavní ostravský stánek hokeje, koncertu rockové i vážné hudby a řady dalších sportovních, společenských i komerčních akcí prožije letošní prázdniny ve znamení velkých přeměn. Ze všech novinek, které ve výsledku přinese právě probíhající rekonstrukce, diváci nejdříve zaznamenají nové sedačky na tribunách. S jejich výměnou se začalo už před půl rokem. Během ledna letošního roku jsme vyměnili sedačky v těch horních částech tribun v sektorech A1, B1. Tyto sedačky se setkaly s velice kladným ohlasem jak z návštěvníků kulturních akcí, tak ze strany návštěvníků hokeje. V rámci rekonstrukce by se měly tyto sedačky vyměnit ve celém zbytku haly, to znamená v těch dalších zbývajících 8 sektorech. Vyměněna budou i některá zařízení, která přesluhují už od prvních dní fungování Vítkovické haly, nazývané tehdy Palác kultury a sportu, například ledová plocha a chladící zařízení vyrábějící led. Po rekonstrukci se tady bude moci hrát jak podle evropských, tak i podle zámořských pravidel. Ledová plocha bude variabilní ve dvou rozměrech. První evropský rozměr, který bude délka 60 a šířka 30 metrů, standard. A druhá varianta bude rozměr NHL kanadsko-americký, kdy délka ledové plochy bude 58 metrů a šířka ledové plochy bude 28 metrů. Samozřejmě součástí toho jsou i nové mantinely. Stávající plexiskla budou nahrazena standardními bezpečnostními skly. Kvůli lepší viditelnosti z prvních řad budou nové výsuvné tribuny umístěny výše nad úrovní mantinelu. Zvýší se i bezpečnost diváků. Elektronická požární signalizace v horní části dokáže v budoucnu automaticky otevřít únikové cesty po celém obvodu haly. Děláme všechno pro to, aby vlastně první utkání extraligy ledního hokeje, které by se tady mělo odehrát 16. září, už prostě bylo v novém.